Ahoj, vítám vás u dalšího videa na kanálu Alá dívka moře. A dnes se chystám přečíst další kapitolu z knížky Alá dívka moře poselství deště, což je ta 5. kniha. A budu číst 17. kapitolu s názvem McDonagall. Alá si rukou uhladila flex a vyběhla na palubu. Nechtěla už stačit ani minutu. Potřebovala rychle napsat na informační sloupy varování o mrtvé zóně, pokud tady nějaké sloupy jsou. Lennox už seděl připravený s potápěčskou výstrojí na zábradlí. Samozřejmě půjde s ní, aby ji mohl ochránit před velrybami a dalšími nebezpečími a ji před její bezmeznou touhou po dobrodružství a přáním udělat vždy vše dokonán. Oboje ji totiž v minulosti přivedlo do nesnází. Jakmile byli ve vodě, zavolala Alá hračku Týnku. Přestože ale zavolala několikrát za sebou, králový stromek se neobjevil. A tracně zčevá se Alá. Musíme se tedy vydat hledat informační sloup na vlastní pěst. A nesmíme se přitom v žádném případě dostat do blízkosti mrtvé zóny. Dala ještě v myšlenkách. Lennox udělal znamení, že je všechno OK. Právě když chtěli vyrazit, objevil se najednou McDonagall. Jste totálně na hlavu zapraská, naštěstí už byla jeho žlutá barva zase správně ostrá. Mrtvá zóna mu zjevně nějak trvalá neublížila. Tady je to nebezpečné, varovala s svým pomlčkej obličejem, když vám ten virus nic nedělám. Nepřesně začíná mrtvá zóna, ptá z Alá. McDonagall nakřečil svůj bambulovitý nos. Co kdy začíná? Ta oblast, kde se nedá dýchat. Aha, myslíš Airbrook. Kousek odtud, příliš malý kousek odtud, dal důrazně. Plavte rychle zpátky k vaší lodi a zarazil se. Nebo si dělejte, co chcete. Mně je to jedno. Stánlivě bez zájmu pokrčil rameny a otočil se pryč. Chceme napsat na informační sloupy varování, říká Alá. Víš, že nějaké jsou? Možná, skřítek se ohlédl přes rameno. Na sloupy ale mohou psát jenom gilfové. Slovo gilfové vyslovil pouze s obrovským přemáháním. Vypadalo to, že je mu toho špatně. Řídké pličky to pištěly najednou. Alá vytáhla obočí. Co? Mručí zatraceně. Pokračovala ještě McDonagall. Znovu vydal ten hrdelní zvuk, jako kdyby mu bylo na zacení. Ale neměla na neustálé hašteření mezi skřítky a gilfy čas. Ať je to tak nebo tak, už jsem napodobně svého psa a udělám to zase. Skřítek se ani nedůvěřit zadíval. Proč? Protože tím zabaveníme, aby se magické bytosti omylem dostali do mrtvé zóny, podívala Alá, tedy do Airbrooku. McDonagall se počal rameny, ale mu jeho hostejnost nevěřila. Nedělej se, řekla. Dnes se nás zavolala na pomoc, protože se nechtěla, aby Kasras zemřel. Skřítek se přestěžně podíval stranou. Co se s tím týpkem vlastně stalo? Heptal se a zase se dělal, jakože mu na odpovědi vůbec nezáleží. A ta hlpačkory ne. Podařilo se nám ho zachránit, díky tvé pomoci. Skřítek otočil oči sloup. Prostě jsem se zrovna nudil. No jasně, ale se zamyslela. Víš, kde by mohly nějaké informační sloupy být? McDonagall se potrbovala na hlavě. Jo, o jednom bych věděl. Povzdechl si. No dobře, dovedu vás k němu, ale jenom proto, že nemá momentálně nic lepšího na práci. Bez dalšího varování vyrazil a Alá s Lennoxem ho následovali. Pohybovali se přímo dolů k mořskému dnu. Tak jsme tady informovala skřítek, když se o chvíli později dostali na skalnaté místo. Tady musí ten sloup být, je maskovaný. Jestli se vám objeví, protože má tvůj líbací kamenát na obličeji tu skuzemskou maškrád, to fakt těžko říct. A mě to taky úplně pušt. Nazdali jsem právě hustá McDonagall na místě. Stálo se, že chce vědět, co se stane dál. Opoštěce se zvedli. Přímo vedle nich jí začaly desítky stoupat nahoru. Mé státní a se širokými tlamami se pohybovaly naprosto tiše. Které z nich se otřely o Lennoxe, jako by ho chtěli pozdravit. Objevil se před nimi trojhranný informační sloup, vysoký jako pouliční lampa. Stejně jako ostatní sloupy byl i tenhle vyrobený z těžkého materiálu, připomínajícího hladké tmavé sklo. Alá se s úlevou vydechla, dvěma tempy byla u sloupu a dotkla se jeho povrchu. V Norsku se jí takhle na informační sloupu ukázala zpráva, novinka, kterou tam předtím museli napsat gilfové. Ale se z toho tenkrát vyvodila, že gilfové některé sloupy opět aktivovaly, poté se zjistili, že Elvarion poslední generace stále ještě žije. Tenhle sloup ale aktivní nebyl. Může na něj ale přesto něco napsat, musí to aspoň zkusit. Nox podal ale kámen s fotkou, který celou dobu nadnesl v kapse. V kameni byla magie gilfu, která byla zapotřebí, by bylo možné rozšířit nějakou zprávu přes informační sloup. Může teď sformulovat varování. Pozor, u popřečí západní Belgie se vytvořil Airbrook. Říká Alá a jak mluvila, slova se objevila se těmi písmeny na povrchu sloupu. Funguje to, je zapotřebí nejvyšší obezřetnosti. McDonagall skočil do řeči, co je to západní Belgie. Když to rozhodně popíšeš, nebude vědět ani sumíš, čemu se má obloukem vyhnout.
Ala stála kámen s fotkou zpátky. Jak bys tady popsal, kde Airbrook je? No, řekl bych, že se nachází 16 Molygardů východně od Elharku a 4 Molygardy jižně od San Amunu, řekl skřítek a zase pokročil rameny. A se na něj překvapeně podívala. Jaké štěstí, že měli tohle bambuovité propadající stvoření s tebou. Rychle znovu přiložila kámen s fotkou ke sloupu a zopakovala souřadnici, který McDonald dal. Rvání bylo hotové a svítilo dobře čitelné na tmavé tabuli. Ale by ho raději ještě skopíroval, aby se objevilo na dalších sloupech. Viděla, že je to možné, ale nemohla se vzpomenout, jak přesně se to dělá. Víš, jak se zprávě začala mluvit směrem k McDonaldovi. Ten je ale odbil mávnutím ruky. O tomhle zatraceným Gilfím krámu nevím vůbec nic. Fuj. To začala předstírat, že se pozvrací. Máš tušení, jak poprosit trapušnice, aby odhalili informační sloup bez chvíli, kdy se kolem pohybující magické bytosti? Ptá se Ala, protože vycházela z toho, že jakmile se zdají, trapušnice sloup se okamžitě zahálí. McDonald otočil oči sloup. Čem tedy máš obliviona, zeptej se ho přece. Nakočil obličej tak moc, až se zdálo, že mu bambilovitý nos skončí na čan. Potom z toho skřítek rozmyslel. Mě ale upřímně řečeno vlastně úplně šumák, jestli to víš nebo ne. Takže ti to můžu rovnou říct, ale byla jedno velké ucho. Když se kolem pohybují magické bytosti, odhalí do pošnice vždycky všechno, co zahálí. Zle McDonald prostě. Dělají to tak vždycky. Nemusíš jim to říkat extra, na ty staré ryby je splénutí. Ale se jí září osmá, díky. To je opravdu skvělá informace. Skřítek přestílal změděnost tak roztemlé, až se Ala rozesmá. Jsi dokonalý McDonald, no jo. Už se plavte zpátky k té své podivné lodi, řekl skřítek rychle. Tady ty všechny vaše pocity a tak, to se nedá vydržet. Rok se ptala na ústek, aby ale ještě něco připomněl. Já bys tu zprávu podepsat. No jasně, ale ještě jednou přidržela kámen u sloupu a pomalu vyslovala své jméno. Hned se objevilo, obzvlášť sářivým písmeny na spodní straně tabule. McDonald by se vidíme ošišil oči, co? Ty jsi ale Aquarius a se smá. Přesně, to jsem. Ahoj!